Ale vítejte u mého dalšího komentovaného videa, nebo chcete-li Let's Play ze hry Rome Total War 2, ano, slyšíte mě, které se vás tady všechny vítám a zdravím ještě jednou. Jinak jsem po delší době, myslím, to jsou 4 nebo 3 dny, když jsem natáčel videa, určitě vám to už scházelo. Jinak děkuji za, teď myslím, odběratelů je 405, tak díky moc. Jinak pod tímto videem zase budete mít odkaz na můj Facebook, tam máte další novinky i pěkné nové obrázky, které jsem sehnal na internetu, tak si to užijte a já myslím, že se rovnou pustím tady do hlavního města Sparty a ukážem Spartanům, jak se vede pravá a nefalšovaná totální válka. Pak, až dobiju Spartu, vyřeším Spartu, okamžitě zaútočím na Atény s touto armádou a potom s touto armádou zaútočím na Larias, abych už měl celé Řecko pod svůj navládou a nejpravděpodobněji skočíme sem na Ázii. Jestli se nepletu, dáme diplomacie. A Ázii, ano. Tedy dobít tyto dvě Ázii celou a potom na Kronos, abych, ne, Atény, Sparta, Kronos, Ázie. A poté, až budu ovládat tento celý určitý segment, se kouknu dále, kam povedu, jestli buď nahoru, asi dobiju ještě tohle území, ale nebudu tady prostě vyprávět nějaké vyprávinky a rovnou se pustím tady s naším generálem do velké bitvy, doufám, že to vyhraju. Máme tady pro konce 1, 2, 3, 4, 4 brakovníky, ale máme dostatečně silnou a početnou jízdu. No, tak já se za chvilku, no, přihlásím si na bitevní poli, aby to náhodou nevypadlo. Tak se hlásím z bitevního pole, tady velitel Xardes, dáme, zahájí rozmístění, sucho. Jen tak jsem tak zjistil, že opravdu je mít největší je výhoda, wow, tak tohle město není dobře postaveno, jak na to koukám, kde se na ten nádherný chrám jako. Tak to je pěkný, koukneme se nahoru víc, tady. Tak to je perfektní, koukejte se tady tohle. Super grafika, jako to je nádhera, tady ty malé domečky, tady. To je nějaká chudinská čtvrť spíše, ano, a tady se právě díváte na bohaté řeky, tedy Spartany. Krása. Ale stanové městečko nějaká, to že by chudinská čtvrť. Tady má nikdo dokonce, ne. To je tábor spartskej. Tady si cvičí spartská mládež a muži. Wow, pěkně udělané takhle nějak. Nevím vůbec, co je tady tohle. Nevím, tady je náměstí, trh, který musíme dobít. Tady pravděpodobně má tady nějaká malý chrámeček tady. A nic, já už přestanu se rozlížet. Za chvilku tadle, jak bych to řekl, tadle výzka malá už bude patřit mě, ale hlavní město Sparty, no tak. Dáme to do toho, do prvního, 1, 2, 3, 4, dvojka, druhá skupina. Dobře. Ano, lukostřelci. Já myslím, že budu tady už rovnou. Tady doufám, že tady budou jenom ty. Ano, nepřítel. Přivedl. Nevím, z jakého města. Jo, přijdou z tohoto. Odtud, protože jsem mi vlastně zahnal tam. Wow, co se děje? Dobře, to znamená, že jsou tady. Tak já je musím vzít takhle. Jízdu sem. Spartská mládež. Kopiníci klasičtí. Kleteus. A on to Kaligrace nebude tady s nima úplně. Ale brakovníci, ano, právě tuhle verbež hledám. A nepřítel. Dobře, kopiníci. Brakovníci, zaútočí na brakovníky. Dobře. Co tady je? Tu jste rozbořili nějaké chpívečky, buchví co.
No právě jsem ovládl vlastně střed města, jak to vypadá. Ale já vlastně zase odjíždím. Dobře. Dobře. Své jednotky dáváme sem. To, co jsem mi docela rozmotal, nevím, proč zbývající body k vítězství, když jsem to obsadil. Ne, neobsadil, vidíte, není to obsazeno ode mě. Možná do nich ani nenajedu. Kdyby se kem pohybovali, bylo by to skvělé, musím to ale hlídat. By se náhodou neotočili. A Ježkovi, to se nepovedlo úplně. A ústup. Začít rychle ustoupit, tady. Tady kolik máme prakovníků? Zatím žádné, jenom jedny. Jedna skupina helenských, ne dvě, dobro. Tak se na ní zaměříme. Aha, lehká pěchota tam, lehká jízda tam zůstala. Máme tady. Ne. Takhle. Jízda, dobře, a tady padlo, dobře, generál, jízda, dělej si, co chcete. Udělám taky také tohle. Dobře. No, ty nemají šance, jak jen když naběhnou na kopí. Neochvějně vidíte, jak umírají postupně. A posila, vidíte. Aha, abych řekl, že tady asi možná budu potřebovat pěchotu, pravděpodobně. Kopeníci, musím zabít kopeníky všechny. Skvělé, padej tady. Dobře. Ale tam už je strašně tich. Prakovníci, dobro. Kopeníci, Ježkovi oči, no. Stahuju se svojí armádu. Hala, lukostřelce. Ježkovi oči, to vypadá špatně tady.
No jo. No to chtělo prostě tam dodat pěchotu a to se nevěděl, že tam musí být pěchota na to. A dochází střelivo lukostřelcům a to je větší problém. Spartská mládež, OK, to není tak úplně tak zlý. A dobře, chyba. Ano, jízda přijíždí a dozad pěkně se vrhne, tedy do... Ne! A ústup, ústup, jeden. Ty škojivoči, tady jsou království Spartané, no, království, tak a to znamená průser jenom. To musíme s generálem udělat tady s touto jízdou sem. To je spomínám nějaký určit množství mužů. To znamená, že nepřítel je tady. Oštěpaři dobro. Ježkovi v oči, no jo, co dělám. Takhle, sem a jeden, dva, tři, čtyři, dám do centrala jedna. Dobře. Jeden, dva, tři, čtyři, veďte, cetrlo, tři, cetrlo, tři. A nevím, nevíte, jak se zruší skupina tady? To není výběr, dobro. Aha, tak odstranit. Skupinu, s počítačem nechci odstranit skupinu. Ty mají ještě střely, veďte. Tak cetrlo jedna, dobře. Já si budu muset šetřit. Dobře. Tady určitě bude nějaké ztráty u této pěchoty, dá se prostě svítit. Dáme je sem. A vy sem půjdete. Jednička půjde sem. Sem těžká jízda, jak se jmenuje vlastně? To jsou heter... A jasně, hoplité. A tady už není nějaká velká extra. Pohoda. Jeden, dva. Budete pomalu dopředu. A ty vypadají dobře s tím štítem, jak má ještě tam ten znak té Sparty namalovaný. Dvojka. Herčí ústup. Dobře.
Dobře. Tak, tahle chyba se potrestá skvěle. Dobře, tak to je to nejlepší, co mi mohlo potkat. Pěkně dozad vlítnout. Lukostřelci přestanou střílet. A skvělé! Dobře! Ty kopěníci jsou strašně nebezpeční jako. Počkat. Ale zdrcení a království Spartané, to musím dát pokračovat. To nemusím chytit, protože tam je generál. Co, království Spartané utíkají? Nožem není hamba. A jasně, vidíte, lehká kavalérie je prostě dožené jako nic. Uhněte! A teď do nich. Padni! Pošle tady do podsvětí, k Árovi. Ares, ano, k Áresovi. Tu máš. Ty si má kořist, ty taky. Netrefil. A už zlo jeden, já mám tebe kopí, vidíš, velký kopí. Moc kopí velký. A to v klidu můžu jak jen zrychlit čas. Krásný krok. Já ho chci prostě toho generál. Jo! Dobře, je mrtvej, to znamená, že utečou sami. Už nemá cenu a tak já to zastavím a dám ukončit bitvu, jasné vítězství a přihlásím se na herní mapě. Tak se opět hlásím s vítězstvím, ano, Makedonie právě dobila. Těsné vítězství, no když to říkáte, prostě Makedonie dobila Spartu a Sparta neexistuje. Ano, aha, a dezerce lidí, haha. No a tady počítám, že nepřítel určitě nemyslí, bude chtít zaútočit. Za kolik kol? Za dvě. Za dvě kola, ty bylo tak za tři kola. Za dvě všechno, dva, dvě, dobro. Náš generál. Hodnost tři, šampion Olympu, wow. Super velitel by mi zajímalo, jestli dojde sem. A kdybych náhodou zrušil a udělám tohle, rychlej přesun a ano, přesunu tuhle armádu sem, pro jistotu. Minus 4 jídla, tak proč ne, jídla máme dost, pro jistotu tady takem přesouvám. Člověk nikdy neví, že tady to, já nevím, jestli se proplete se, nebo tady. Tady je jaká obrana, hej, ukažte město, obrana. Tři hoplité dáv prakovníci, aha, tak to by dobili pravděpodobně s touto armádou, už jich je tak 13. Tady za mě zaútočí už tě tady tyhle kapitáno, tak to jsou peletisté, tak ty mi nehrozí ničím, ta se nemusím bát a dám konec stavu. Ano, a za chvilku si vydáme na Spartu, pardon, na Spartu, na Atény. Já jsem si hned myslel, že na mě budou chtít zaútočit, ale až tak brzy. Wow, tak to je hodně žoldářská občanská jízda. Krucinál. Veteránští hoplité. Veteránští spartští hoplité. Tak to. No, šampiony Olympu. Myslím, že ten let's play bude hodně nabitej boj, no. Tak mi držte palce, ať to dobře dopadne. Tak já to stoupnu a uvidíme se na bojišti. Co je tohle? Výpad vpřed. Jsem se třeba znepřetrží, než se přiblíží k tvé osadě. Zajímavé. A tady je k dispoci u hlavních principů vysoké úrovni, tak oblehací stresu dispoci pouze přetoku na... Ha!
Tak jo, aby útok výpad vpřed ne. Já využiju vlastně sílu našich lukostřelců. Peletisty vlastně rozsekám dřív, než budou moc něco udělat. A no, uvidíme tam, já to budu vyprávět při tom na bitevním poli. Tak já se opět hlásím, neuložil jsem se ani dopředu. To znamená jenom jednu jedinou věc, že to pade na pade. Prostě to buď to vyhraju nebo prohraju. A nevidíme nepřátelské vojska. Koukneme se blíže. To jsou v pohodě jednotky, pohoda. Sebejistí, pohoda. Ale občanská žoldnářská jízda, to už bude horší. A já jsem chtěl vidět ty hoplité, ty veteránští hoplité, ty budou tady pravděpodobně. Ne? Ne, tak kde jsou? Jo, tady až. No, to je spartská jednotka, spartští hoplité a žoldnéř, veteráni, veteránští hoplité. Ale vypadají pěkně. Každý bude muset všechny zabít. Ty by si v mé armáni našli určitě místo, dobro. Tak jo. Nepřítel mě bude chtít dobít, tedy... Tedy zdá se mi to, nebo... Jasně, že já jsem útočil vlastně takhle. A nepřítel bude útočit tak. Dobro. Jsou dvě možnosti, jak mě bude chtít napadnout. Buď tak, nebo tak. Nesmí mě věc do toho. Dozad, vidíte vůbec. Já moc dobrou pěchu tu už nemám. To je hodně pochroumaná. Bohužel. Takhle, dobře. Dáme sem naše lukostřelce. Naši jednu z mála výhod, kterou nepřítel nemá. Díky bohu. Pak hoplity dáme takhle sem. Vás je tak, těch hoplitů, až z toho bolí oči. Tak asi je hodně. Já mám tolik jednotek jako. Kdyby ty jednotky byly zdraví. Víte, jak to myslím, by byli zdraví. V plném počtu taky můžu třídit nějak jinak, ale takhle. Tak to bude vítězství jen tak. No, to je hodně blbá taktika, kdybych jsem hrál vlastně s tím proti hráči, tak dělá takem obchvat a jsem v řiti. Proto zkusím tady mít tu jízdu. A doufat, že to dopadne, jak to dopadne. Vlastně já mám všechny jednotky, vlastně ty... Oni nevidí nepřítel, ale já vidím jeho jednotky všechny. No jo, posly mi vůbec nezajímají. Si to zrychlíme časem. Jsem zvědavej, co bude chtít dělat, jak bude chtít zaútočit. Nejdřív vyšleké jednotky. Pěchotu společně. Zatím jenom pěchotu vysílá. Oštěpaře nechává na místě. Dobře, vysílá je tady těmi dvoma ulicemi. A jízda bude chtít dělat obchvat. Určitě to jsem si myslel. Ne, nebo... Krucinál, já vůbec nevím. To je zajímavý, co tady dělá, jako poprvý životě jsem takhle dobývan počítačem. On posílá i žoldnářskou. Držte se, kopenici, držte se! A žehnejte Zeusa o požehnání. Thank you.
Tak to je hodně levná taktika tohle. Ale ona by úplně nemusela být špatná. Právě naopak! Právě naopak. Dělej! O ne. Tady bylo prostě málo jednotek a proto musím udělat tohle. To si děláte ze mě legraci, prostě jich je tolik, že prostě oni je převálcovali. Ty kopeníky. Tak to byla dobrá taktika, to žádná vlastně taktika nebyla. Nepřítel se vlastně snaží. Tady mi... Tak ať neváhají, krucinál. No, a tak jen dají dozad. Doufám, že to nějak pomůže. Vítězství nebo smrt! Tu máte, a úplně do nich najet. No, to se hod stává. Já nevím, co se vůbec děje, co se děje, co se neděje. Tady vím, že prostě prošly jednotky ve velkým. Já nevím, kdo utíká, kdo je zlomený, nebo co se děje. A vím, že nepřítel si obsadil. Dobře. Celá zahynula, no. Aspoň zahynula jako muži, správní makedoněné. Tak teď Spartané hodně koušou. Dobře, jsou neochvějní. Jízda zase se dostává dozad, to by bylo perfektní. Právě mi zachránila zadek. Aha, tak jsme prohráli tuhle bitvu. Pravděpodobně. Dobře, Spartí hoplité. A teď okamžitě sem. Ty, odkud se vzali? Nejdřív utečou, pak zase přijdou. Já jsem z toho totální jelen. Já vůbec nevím, co se děje. Já nemám ani čas honit, já vůbec opravdu nevím, co se tady děje. Tady prostě lukostřelci vytáhli své dýky a bodaj do koní, neochvějný, no to je... Tak ať neváhají a bojujou. Bude to o vlastní přežití. A královští Spartané. Dobře, tak já musím na ně... Kopeníci další, tyma, vy se tady snad rozmnožujete! Dozad jim. Jo, obrací se, já vůbec nevím, o co go, tady? Takový masakr tady? To je strašný jako. Vítězství, já nechci ani pokračovat, já nechci ani lovit, já jsem rád, že jsem to vyhrál a vůbec nevím, o co go a jak se mi to povedlo. Ty kráso, F8. A uvidíme se na herním ploše, nebo jak tomu říkám. Tak zajímavost, tak mi to napsalo, že mám Pyrrhovo vítězství, no.
Já jsem vůbec rád, že mám nějaké vítězství, víte. Popravíme všechny. Jako, co se teď stalo, tak vůbec nechápu, o co go, jako. Pyrrhovo vítězství, já jsem vůbec rád, že jsem to vyhrál, tuhle bitvu. On je docela dost možný, že mohli úplně rozdrtit, naštěstí se to nepovedlo. Ale vidíte, že i když máte máte o hodně víc mužů než nepřítel a vrhnout je tak do útoku, debil něco, jo, tady nepřítel. A snažil se dobít ten point, jako ten bod, tak to se moc nepovede. Takhle zase neměl moc na výběr, zase jsem měl hodně lukostřelců. Má družinou, běhná a tady všem zajetům poslat do rezervy. Ale tak vidím, takže se on vlastně, když jsem to tady nahrávám tenhle let's play, dneska se na to díváte, ale jde o to, že jak na to koukám, tak on se musel stáhnout nějaký zase obrovský page a docela to vypadá, že to pěkně změnilo všechno, jak má být. Ty kráso, chudáci, koníčci, naverbujem, koho naverbujem. Hoplité, pelety stejný, tak naverbujem někoho, protože to nemá vůbec cenu. Tady bychom nikomu nejel naverbovat, vidíte. Máme tuhle super jízdu, občanská má méně. A jasně, dám normální, teď už pak není žádný mínus vlastně k tomu, k morálce. Dobro. Proč to nemůžu? Ale jo, můžu. Nebude se zase na mě všechny tyhle jednotky? Tady mám vlastně výcvikový tábor a tady bych si měl najmout všechny jednotky. A jasně pikiníři, kopinice klasický. Teď nemáme nic, máme peletisté nějaké určité, jízdu. Tak hodím nějaký peletist. Aha, my nemáme prachy, tak nic. A dám další tak a potom to tauk se s vámi určitě rozloučím, protože jsem rád, že jsem rád. Dám konec tahu. Obchodní dohoda s Kartágem, proč ne, mi to nevadí. Oni taky už bojují se Spartu, já myslím, že Sparta už jde do kytek. No, bitevní rozmístění, alež Sparta měla, jak se na to koukám, Aresu v děst určité množství peněz, financí. No, ale tak, já myslím, že dám takhle. Šampioni plus posádku, dáv posádkové dám automaticky rozhodnout vítězství. Abych vás nezdržoval, to bylo hned vítězství, jasné. A zamávejte ken Spartě. Ahoj, Sparto. A Sparta skončila. Papadapa. A je po Spartě. Teď se budu příštím let's play zaměřit na Atény. No a po Aténách bude nám patřit pomoc celé Řecko. To je super. Obchodní dohoda, no, tak jo. Musíme jak to se na nás naštvaný, už ne. Už ne, ale s nějakým to nepomůže, chudáku. S taky budu muset dobít. No jo, Makedonie se před ničím nezastaví. Když chceme opět vybudovat Alexandrovu říši, tak to chvilku bude trvat. Sabotáž. Frakce byla zničena, Sparta zničil studo frakci. Obchodní zrušena, hodnost 5. Královy vlastní harcovníci jsou pěchota sektor, je třeba vždy počítat. Stavba dokončena. Vznikla nová frakce. A co Sparta? Loďstvo nic moc. Tady mají jedno loďstvo, tady mají věrní Atény. To je bohyně Aténa. Jo, tady to dáme, já jsem ani nevěděl, jaký chci tady postavit. Tak asi dáme plus 3 jídla. Oltářek. Tady mám 17 mužů. V klidu a v pohodě, ale tady to je horší. Tady to budu muset dorekrutovat tyhle jednotky.
Máme velitele, dobře. Zmínil jsem tu. Jo, mohl jsem to ukázat lépe. Velitel vlastně, velitel 2 dává 3, plus 3 k autoritě, minus procent za cenu nábor jednotek, pouze armáda a 4% víc morálky na bojišti a to se hodí fakt, že jo. Tady máme 17 jednotek, je tady strašně spoustu lukostřelců. Tady máte, máme Atény, loďstvo, tady když na ní zautočí máme lehcí hoplité, hoplité z domobrany, myšťané hoplité, dáv prakovníci, no je tady hodně prakovníků, to bych mohl prostřílet, kolik jich tady? 4 prakovníci, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 lukostřelců, jízda mi zachránila život, tak ji tady nechám, tady taky, tak asi udělám tohle. 1, 2 a chtěl jsem hoplité dát, ale to nevadí, já to před vámi si uložím a rozloučím se s vámi, že až v příštím let zpět začnu zautočit na Atény, teď chci v chluku v klidu být, já se kouknu na to, jestli jo, příjem. Dobře, zdaníme celou provincii, kouknu si, se tady taky zdaňuje provincie. Ano, všechno se daní, jak se má, správně, Atény jsou už. Počkat, já jsem chtěl dát něco zajímavého. Jo, Sparta, ale patří to, pod tady vidíte, Sparta, se to pořád se to vlastně to město, to nebo provincie jmenuje Sparta, ale patří Makedonii a Atény, dobro. Kolik ještě 6 kol trvá, wow. Žoldnéři, žoldnářské ležení a Atény. No, tak jo, já to předložím před vámi, pak se s vámi rozloučím a je to vlastně Xardes díl 5. dokonce Makedonie a docela už jedu hodně. Díl 5. Makedonie. Tak jo, doufám, že se vám to líbilo, tak nikdy na viděnou naslyšenou, jo, a jinak zítra se můžete dočkat na let's play ze hry Fable. Tak jo, tak nikdy na viděnou naslyšenou. Ahoj, tady Xardes.